You ready? Yeah. Čau lidi, tady Ulby, vítám vás u svojí nespoilerový autorecenze na nejnovější Netflix snímek El Camino, což teda budu natáčet ze svého El Octavia. No, co je vlastně El Camino? Je to teda můj jeden z nejočekávanějších filmů tady toho roku. Teoreticky vlastně 3 měsíce čekání, protože vlastně tou dobou zpětně jsme ještě ani nevěděli, že se vůbec ten snímek natočil. Což je teda vlastně takový epilog, nebo prostě něco jako by teoreticky 2 bonusové epizody by se dalo nazvat ukončení seriálu Breaking Bad. Jo, jenom samozřejmě, i když vyloženě tady nebudu říkat spoilery k tomu filmu, tak tady samozřejmě si musíme říct něco k finále 5. série Breaking Bad, jo. Pokud jste náhodou ten seriál ještě neviděli, proč kurva koukáte na tohle? Hned to vypněte, jděte se podívat na ten nejúžasnější seriál na planetě hned. Ale pro to z vás teda, kdo to viděl, budu pokračovat. Viděli jsme teda, že v posledním díle teda Felina jsme teda měli nějaký uzavření té příběhové linky Waltera Whitea aka Heisenberga. A i když mi to vlastně teoreticky tak nějak moc ani nevadí, kdybych tady ten film vyloženě neviděl, protože jsme viděli, že vlastně Walt zemřel a Jesse vlastně utekl neonacistům nebo prostě zdrhnul, tak jsem si říkal, jo, je to pěkný uzavření, prostě Jesse někam jel do hajzlu, někam do západu slunce a dál vlastně už to nepotřebujeme vidět. Tak Vince Gilligan si řekl po 6 letech, vlastně, já bych docela rád věděl, jak to vlastně skončil s Jessem. Tak si vlastně sedl ke stolečku, za 7 měsíců měl napsaný scénář, volá teda Aaronu Paulovi, který teda hrál Jason Pinkmana, a říká, hele, mám dopsáno, jdem točit. A za 3 měsíce byl natočený film El Camino. Takže, jelikož tady nebudu spoilerovat, nebude to vyloženě jak moc dlouhá recenze, jo. Takže za prvý, nemá vůbec cenu tady ten film koukat, pokud jste neviděli seriál Breaking Bad, jo. Kromě toho, že byste si zbytečně vyspoilerovali vlastně finále celého seriálu, tak ten film nestojí sám o sobě, jo, moc jako na svých nohách. Je to opravdu takový 2 bonusové epizody, má to 2 hodiny, nebo 1:55. Což vlastně teoreticky by se fakt dalo říct, jako, že to jsou taky 2 bonusové epizody. Takový epilog, kdy vlastně pokud Felina bylo zakončení příběhu Waltera Whitea, tak tadyto El Camino je vlastně zakončení příběhu Jesseho Pinkmana. A musím říct, je to krásně zakončený. Ale hodně lidem třeba může přijít divný, že ten film je docela pomalej, není moc akční. Vyloženě není moc ukecaný, jo. Což vlastně nevadí, protože pokud jste koukli ten seriál, tak seriál se vlastně nesl úplně ve stejném tempu. Nebyla to úplně akčňána, kdyby se tam furt střílelo, jezdilo, utíkalo, ne. Tady to je hodně psychologicky zaměřený na Jesseho Pinkmana s jeho PTSD, potom teda, co byl zavřený asi přes ten rok, nebo možná i díl, v té kleci, kde drželo ty neonacisti. Jenom jeden malinký spoiler tady řeknu, jo. Překvapivě je tu hodně flashbacků v této filmu. Právě z toho období byl zavřený, když jsem si říkal, potřebujeme vyložit takovýhle scény. Přišlo mi to vyložit, jako, že to jsou spíš takový vymazaný scény nebo bonusy, které by vyloženě jak moc nebyly ku prospěchu věci jako v seriálu. A tady ve filmu přišlo takový nadbytečný, jenom občas tam jako to ukázalo, proč Jesse jde zrovna tam, kam jde a proč dělá to, co dělá. Jo. Vlastně tady ten film je jenom o tom, že Jesse prostě utíká před policií a chce začít nový život. Taky potom řeknu, je tu hodně kamejí, docela mě překvapilo až moc, ale jelikož ty objevují postavy ze seriálu Breaking Bad, který skončil před 6 lety a ten film navazuje přesně na konec seriálu, tak je tady možná trošku divný, že postavy, jako na to samozřejmě není divný, že prostě postavy jsou o 6 let starší, i když by teoreticky měly zestárnout třeba o 1 nebo o 2. Vyloženě u většiny postav to ani moc nepostřehnete, občas jako si řeknete, jo, tady ta postava je nějaká hubenější, starší, víc vrásek a takhle, ale jediná postava, což jako vyloženě není moc spoiler, jo, pokud jste koukali nějaký rozhovory, je postava Teda, nebo Toda, moje úplně nejnenáviděnější postava v seriálu Breaking Bad, jak vzhledově, tak i charakterově, je postava Toda, který vyloženě za těch 6 let mi přijde, že zestárnul tak o 20 let, přibral normálně tak 20 kilo a je to fakt na té postavě strašně moc vidět, že prostě je tam hodně velký časový rozestup. Třeba u Jesseho Pinkmana jsem to skoro ani nepostřehnul. Občas teda
když si řeknu, jak vypadal v první sérii a teď, po nějakých plus minus těch 11 letech, tak je to trošku doba, ale i tak nevadilo mi to. Jenom musím tak říct. Aaron Paul, který hraje Jesse Pinkmana, si myslím, že udělal, nebo zahral úplně nejlepší výkon za celou svou kariéru. Kariéru. Jako musím říct, je to hodně dobrý. Pak taky musím říct, že teď to je asi druhý film v této roce, který má neskutečně krásnou kameru. Možná bych řekl, že je i trošku hezčí než u Jokera, kdy vyloží tam vidíte fakt hezký scenérie, nebo prostě ty záběry prostě třeba z té vody na ty postavy v dálce, jak tam třeba něco kopou nebo mluví, je úplně krásně udělaný. Myslím si, že u Jokera to vypadalo furt trošku zajímavěji, ale tady to je asi druhý favorit na nejhezčí kameru tady toho roku, jo. Takže vyloženě jako nevím, co bych vám ještě řekl k té recenzi víc. Pokud jste seriál Breaking Bad sledovali a líbil se vám, je povinnost tohle vidět. Pokud si řeknete, hele, mně se vlastně docela líbilo zakončení ty pětky a nepotřebuji, tak to pokračuje dál, žádný problém. Vyloženě ale sám o sobě ten film rozhodně Breaking Bad jako seriál nekazí, jo. Je to prostě opravdu takový epilog, který není zase tak moc podstatný, ale pokud chcete nahlédnout pod pokličku, jak vlastně pokračoval život Jesseho Pinkmana, je tohle film přesně pro vás. Ale jak už jsem říkal, pokud jste nebyli fandové seriálu Breaking Bad, tak na to opravdu moc nemá cenu koukat. No. Ale mi to teda asi bude všechno z mýho El Octavia nespoilerový recenze a hodnocení bych si řekl, rozhodně to není teda film, který bych si já pořídil do své filmové sbírky, nebo že bych se na něj vyloženě potřeboval někdy podívat znova, ale rozhodně si myslím, že vám doporučím se na ten film podívat, pokud jste byli seriáloví fandové Breaking Bad. A kde mi to teda zatím bude asi všechno, tak si mějte a čau. Nebo bych možná měl říct, bitch! Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.